jste připravený, Chinex? Radio Bunker. Radio Bunker. Představovací. Franta se vůbec Zdeněk nemenuje, ale já myslím, že vůbec ho to nevadí, jakože... To nemusíš hnedka prokecnout. No tak další písničku si dáme, jmenuje se Srdce otevřený.
ukaž mi lásku, ukaž mi pozitivní vibrace. Ukaž mi světlo, ukaž mi lásku, vím, že to nikdy nejde bez práce. Moje srdce je otevřený, vaše srdce je otevřený. Jsme tady spolu, hudbou zblížený. Děkujeme moc, to byla písnička Srdce a teď bych navrhovala dát si písničku Asociace, aby zase zaspěla Zdeněk. Co řekneš, ti řeknu, nepokradeš. Co řekneš, ti řeknu, nezapomeneš.
Tak to byly volné asociace. Tak a poslední písničku tady toho prvního bloku bych navrhovala dát nějakou takovou svěžnější, optimistickou, tak třeba 10 věcí. Takže tíseň to nebude. Tíseň to nebude, to si necháme až na další blok. Takže 10 věcí. Úplně nejnovější písnička China X. Věcí, které nemůžeme udělat a teď si můžeme zase chvíli povídat, je to tak? Jo. To můžem. Můžem udělat. Takže toto bylo prvé kolo živého vystoupení Čaju na X.